Tyčuníci jdou. Dávají si to. V létě cestou necestou. Kufry nemají, cestu neznají. Vyšli prostě do světa a veselé se zpívají. Wee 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 wee. Wee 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 wee. Třeba ne. Jak to je? Neznám. Já to neumím vůbec. Přední, zadní, už. Tyčuníci jdou, jako jeden. Tyčuníci jdou, jdou, jako jeden muž. Oni ti to umí. Auto jezdí sem. Další sedni si. A autobusy sem. Ne.